No, hurá. Máme elixír Protris. Takže stačí vlastně zaběhnout nahoru a předat jí ho. Tamhle na druhé straně je Eskel. Lambert se Eskelem se rozešli po hradě, teďka se tady někde procházej. Přičemž by měli mít nějaký nový dialogy, tak potom si to určitě projdem. Ale teďka pojďme za Triss, ovšem já jsem zabloudil asi, tohle není správná cesta. Kde pak to bylo ty dveře? Jo, tady. Tady je to schodiště do Trissiny komnaty nahoře. Pojďme. No, nemá to tady špatný, vůbec ne. Hezky takhle ohniště uprostřed. Pusta oken. Nábytek. Dokonce víno. Tak to jí zabavíme. Čín, co pak tu má? Dvakrát skupový, no to taky zabavíme. Tak a tady máme čarodějku zraněnou. A máme tady možnost předávat dárky. To budeme ve hře používat poměrně častokrát. V různých situacích a různý dárky. Prostě někoho obdarujeme, na někoho prostě stačí třeba jídlo, někomu je třeba dát nějaký drahý kámen. A v tomhle případě je třeba elixír. Díky, Geralte. Doufám, že ten lektvar pomůže. To je strašné. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu, Ranuncul, a jsi namyšlená čarodějka, která všecko ví nejlíp. Moc ráda tě vidím. Proč se směješ? Jsem rád, že už je ti líp. Vím, měli bychom vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme. Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? Hezká nabídka. Dobře. Já se tu ještě chvilku porozhlédnu. Jsem ráda, že jsi zpátky. Sotva jsem tě zahlédla, všecko, co jsem k tobě cítila a nikdy jsem to nedala najevo, se zase vrátilo. A je to ještě silnější než dřív. Odpusť, Triss. Ale ještě nemůžu mluvit o minulosti. Samozřejmě na tebe nechci naléhat. Jen mám pocit, že... Pozor, už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemír mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli, promiň mi to. Ty za to nemůžeš, pomohla s nám. Nemáš se zač omlouvat. To, co jsem cítil, když jsem zjistil, že si naživu, se dá těžko s něčím srovnávat. Oh. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. No, a máme první sex kartičku. Bylo to skvělé, Geralte. Jako vždycky. Jako vždycky? Ty si nevzpomínáš. Bohužel ne. Jak skončil ten boj? Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli nám mutageny a utekli. Chudák Vesemír. Další hoch, kterého vychovával, zahynul. Odložili jsme pohřeb, dokud se neprobereš. Děkuju. Ale ztráta těch mutagenů může znamenat katastrofu. Nesmíme ztrácet čas. Nebo chceš ještě něco vědět? Jasně, spoustu. Můžeš mi trochu popsat toho čaroděje, co se vloupal do laboratoře? Je velice mocný a úplně ovládl energii, kterou odčerpal z kruhu. Možná to bude druhý Vilgefortz. Kdo? Ale to je jedno. Teď bych tě ráda něco naučila. Tak Vilgefortz se radši ani nepřipomínat.
pokud znáte knížky, tak víte, co to bylo za šmejda. No. Mohli bychom si promluvit Striss a zajít na Leu v pohřeb a tak dále, ale teď ještě na to není úplně vhodná doba. Měli bychom si něco povědět o těch kartičkách. Ve hře je zkrátka možné tak nějak, jak to šetrně říci. Prostě Geralt je kanec a občas se mu podaří sklátit nějakou tu ženu a díky tomu je možné získat kartičky, takový lehce erotický, který je pak možné tady kliknutím přes to srdíčko opětovně zobrazit. Během tohle gameplaye se pokusím získat všechny kartičky, které vůbec bude možný získat. Dopředu říkám, že jich je asi 20. Takže opravdu Geralt tohleto dobrodružství asi vychutná. Triss Rangoncul je má přítelkyně, viděla jak umírám a můj návrat do světa živých ji tedy velmi zaskočil. Je to čarodějka, jedna z nejtalentovanějších a nejvlivnějších. Má mnoho známých, zná také zaklínače Skyr Morhen. Je jednou z mala osob, které znají cestu k naší tvrzi. Mám pocit, že mě má Triss hodně ráda. No. Dá se, že se nepleteme. Navíc jsme ale získali nový informace o elixírech, konkrétně o elixíru kočka. Elixír umožňuje vidění ve tmě. Je to velice běžný elixír, řekl bych, že ho budeme vařit opravdu velmi často. Navíc není těžký ho smíchat. Kočka je první elixír, jenž byl vyvinut speciálně pro zaklínače. Díky kočce mohou zaklínači stopovat bestie v jejich norách, temných jeskyních, ruinách a kryptách. Směs upravuje zornice a posiluje schopnost zaklínače vidět při slabém osvětlení. Aby se zabránilo oslepení poblíž silného zdroje světla, zornice se zvětšují automaticky. Je pravděpodobně o nejčastější používaný zaklínačský elixír. No, možná, že nejčastěji používaný bude i v našem případě. Snad ještě společně s vlaštovkou. Tak, ale teď nejprve, než si promluvíme s Triss a rozhodneme se vydat na Leu v pohřeb, protože tím tahle kapitola končí, tak si ještě půjdeme podívat s našimi přáteli Lambertem a Eskalem, co nového pro nás mají. Už jsi promluvil s Lambertem o bojových technikách? Ne. Lambert používá meč, ale to vždycky není nejlepší taktika. Ukážu ti proto techniky boje zblízka. Dobrá. A pěstní souboje. Můžeme je trénovat tady s Eskelem. Pěstní souboje probíhají trošku jinak. Zvlášť, když se vám protivník tak trošku bugne. Už se vrátil do normálu, super. Pěkně si dáváme po tlamě. Nicméně podobně jako v případě běžného souboje je nejlepší klikat v okamžiku, kdy zkrátka vám ta pěst svítí, abyste prováděli komba. Toho budeš vidět. Pojď, pojď dolů z těch schodů, ať na tebe vidím. Pěkně jsme si namlátili. To nebylo špatné, je vidět, že jsi ve formě. Jen mě nepřechval Eskele, pořád ještě mám co zlepšovat. Tak ještě něco, co nám může říct. Mimochodem, tímhletím nám začíná nový úkol, který ale budeme plnit skoro po dobu celé hry. Mohu ti nějak pomoci? Možná. Aha, tak to ne, tu už jsme slyšeli mutace zkoušky. To už jsme slyšeli, to nemá třeba, opravdu to nemá smysl zkoušet znovu, ale já teďka potřebuji najít ještě toho Lamberta. A já vůbec nevím, kde je, protože jo, tady. Opět tě zdravím.
Máš ponětí, kdo nás napadl? Byli to nějací amatéři. Nemít toho mága a chiméru, rozsekali bychom je i se zavázanýma očima. Okradli nás a zabili Lea. Máš pravdu, ale my je najdeme. Amatéři, jo? No, tak tu máme štěstí, že nás nenapadli profíci. Jak by to asi dopadlo? Leo říkal, že tě málem porazili. Když se rozpoutala ta bouře, zrovna jsme spolu cvičně zápasili. Můj medailon sebou trhl tak silně, že mě málem strhnul k zemi. A chlapec to schytal z první ruky. Škoda, mohl toho hodně dokázat. Objevila se ráno Nocul. Trvala na tom, abychom pronásledovali divoký hon. Vesemír souhlasil. Vždycky pro něj měl slabost. Ty Tris nemáš rád. Na můj vkus je trochu moc pompézní. Pověz mi o tom boji. Boj s nestvůrami zahrnuje 3 šermířské styly a pár variací navíc. Jaké jsou ty základní styly? Kaer Morhen je drsná škola. Starý Vesemír vždycky dbal, abychom byli spíš bojovníky než mágy, i když se pochopitelně učíme i znamení. Čarodějové používají 3 bojové styly. Eden Enie, ohnivý tanečník, kterému by se dalo říkat prostě rychlý styl. Viroledansky Nerdy Fangledif, to je skupinový styl. Temerský ďábel, na který si potrpí Landsknechti a další mocní muži, je stylem síly. Který ti mám vysvětlit blíž? No, mně se líbí ten ďábel. Temerský ďábel je mi nějak povědomý. Vyvinuli ho temerští Landsknechti, prostí muži. Nejlépe se hodí proti těžce ozbrojeným protivníkům. Viroledansky Nerdy Fangledif, to je skupina... To už opakoval, no prostě... Co teda dělat? Osvětli mi viroledanský styl. Doslovně přeloženo znamená název tohoto stylu 9 slunečních mečů. Vyvinuli ho viroledští šermíři, kteří se často potřebovali vypořádat s více nepřáteli najednou. Je to velmi složitý systém seků a výpadů. Mistři tohoto stylu dokáží bojovat až s 9 protivníky najednou. Viroledanský Nerdy Fangledif. Občas se ta chybička prostě voudí a ty postavy říkají něco, co by asi neměli, no ale tak nevadí. Žádná hra není bez chyby. Ohnivého tanečníka. Jeho autorem je elfí šermíř a básník Nisail, který ho odvodil z pohybu divokých koček, zejména ocelotu. Styl dává přednost rychlosti a obratnosti před silou úderu. Ohnivý tanečník nedává nepříteli příliš šancí na protiútok. Jak napsal Nisail, ideální šermíř je plamen, kterému nelze ublížit a jenž s každým dotykem zasazuje rán. Tímto stylem bojuje zejména elfí aristokracie. Viroledansky ne... Tak to vtočí. Změníme téma. Jak chceš. Teď si říkám, jestli tam nebyla ještě nějaká možnost, co se týče toho boje. Pověz mi o tom boj s nestvůrami zahrnuje... Jo, s nestvůrami, jasně. Vysvětlí mi techniku boje s nestvůrami. Nosíme 2 meče, protože na některé nestvůry ocelová zbraně neplatí. Například na koho? Vlkodlaci, upíři, džinové a další magické besty. Techniky boje stříbrným mečem jsou odvozeny od tradičního šermířství, ale s několika základními odchylkami. Žádné kryty ani odvety, ale hlavně kroky, úhybné obraty, piruety a další akrobatické kousky. Doufám, že se mi brzy vrátí paměť. Neboj se, tvé tělo si brzy vybaví, co potřebuje. Některé věci se nezapomínají. Při volbě bojového stylu spolehej hlavně na intuici. Na kikimory, gravéry a fledery je nejlepší použít ďábelskou techniku. Na barghesty a ghouly zase nejvíc platí ohnivý tanečník. A viroledanský styl zase využiješ v boji s nepřáteli, kteří útočí ve skupinách. Což jsou momentálně hlavně utopenci. Díky. Žádný strach. Zbohem. Jasně. Utopenci rádi bojujou ve skupinách. No. Lamberta máme proklepnutýho, Eskela taky, Vesemira dole taky, tak teď už nám zbývá opravdu jenom zaskočit za Tris. Probrat s ní. Pokud možno co nejvíc dialogu a potom hurá na Leův pohřeb. Což znamená taky dát vale
téhleté kapitole, prologu. No jo, jo, tady je, už jsem si myslel, že nám někam zdrhla. Můžeme už jít? Můžeš mi vrátit paměť? Nevím, musela bych tě prohlédnout. Je tu jistá šance, že se ti paměť vrátí sama. Jak velká je ta šance? Těžko říct. Bylo by to mnohem lehčí, kdybych věděla, co tě o tu paměť připravilo. No, teď už není čas. Můžeme už jít? Jaké bude mít ta krádež následky? Většina čarodějů i vládců by za trochu mutagenu jistě zaprodala i své nenasytné a moci chtivé duše. Jenže něco takového může používat pouze čaroděj, který mystická umění ovládá na nejvyšší úrovni, a takových moc není. A co bohatí kupci? Knížata? Králové? Možné je všechno, ale takovéhle spekulace nejsou k ničemu, jenom ztrácíme čas. Pravda. Můžeme už jít? Ještě ne, ještě si to musím sejfnout. Ještě musím něco zařídit. Vrátím se, až budu připravený. Tak, už jsem zpět. Můžeme už jít? Jasně. Ano, nesmíme nechat Vesemíra čekat. Tak pojď. Nevíme, odkud banditi přišli a nikdo za tím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území. Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti. Dobře. Kam mám jet já? Na jih do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Kdy jsi si jeho dceru zbavil kletby? Možná tam narazíš na stopu banditů. A ty, Triss? Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud se něco dozvím, kontaktuji Geralta. Zjistím, co se dá, a pak si tě ve vizi mě najdu. Triss. Nic neříkej, Geralte. Nesnáším mlčení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Podruhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Uvidíme se, Triss.